opět jako sbor, jako ta boží rodina, jako boží lid. A je to vzácné a dobré, že se takto můžeme scházet. A moje téma je taková otázka, kdo jsem, nebo kdo jsi a jaký je smysl tvého, mého života. A je to hrozně důležité zodpovědět si, kdo jsem. Kdyby se tě někdo zeptal, kdo jsi, co odpovíš? A předem říkám, že to nejde odpovědět nějakou jednoduchou větou. Ale my musíme rozumět tomu, kdo jsme. Protože od toho se pak odvíjí další smysl života, další přemýšlení o nás osobně. Protože pokud vím, kdo jsem, tak nacházím i smysl života. A je to vlastně má identita, kdo jsem. A vidíme, že v dějinách lidstva jsou vedené útoky na identitu člověka. A v dnešní době tady tyhle ty útoky vrcholí. Ďábel a tento svět nabízí takovou falešnou svobodu. Můžeš být, kým chceš. Rozumíte? Jakoby lidé, kteří přijmou tuhletu lež, tak ztrácí vlastně svoji vlastní identitu. Kým jsou? Že najednou mají možnost si vybrat. Můžeš si vybrat, kým chceš být. A vidíme, že v některých případech do takových extrémů jde, kdy muži mění svoji identitu ženy. Ženy v muže. Ale ani to není ještě ta hranice. Jo, lidé mění svoji identitu člověka v něco, co není ani člověk. Jo, protože uvěřili tady těmhle mužům a nechápou, kdo jsou. Taky s tím se váže i to, můžeš si dělat, co chceš. Takové to ďábelské. Nejsi nikomu zodpovědný, jen sám sobě, dělej si, co chceš, žij, jak chceš. A je to lež, která vede ke zničení člověka. Není to svoboda, ale je to naopak zánik. A je důležité znát svoji identitu. Já tady mám knihu. Tahle ta kniha má svoji identitu. Je to kniha. K čemu je kniha? Ona má své poslání k tomu, aby přinesla poselství, které je uvnitř napsáno. Může to být jakákoliv kniha. A my můžeme změnit její identitu tím, že s ní prostě, že ji roztrháme a vyrobíme s ní třeba kuličky. Jo, a můžeme je používat na házení. V pohodě. Dobrá. Zmínili jsme identitu téhleté knihy. Samozřejmě jsem neroztrhl Bibli. To bych si nedovolil. Abych nebyl kamenou. Ale chtěl jsem ukázat ten příklad. Skutečně můžeme změnit identitu, ale ztratí úplně smysl. A k tomu, k čemu byla stvořena, k tomu poselství, které měla přinášet, tak už to poselství přenesne. Tak je to i s náma lidma. My máme svoji identitu. A my jsme určeni k něčemu. A potřebujeme to vědět. Já bych chtěl, abychom se teďka drželi toho středního úseku v Božím slovu, je to Efeským 2. kapitola. Tam totiž najdeme spoustu odpovědí. A budu některými verši doplňovat. Takže Efeským 2, čtu od 1. verše. I vy jste byli mrtví pro své viny a hříchy, když jste dříve žili podle běhu tohoto světa, poslušní vládce nadzemských mocí, ducha působícího dosud v těch, kteří vzdorují Bohu. I my všichni jsme k ním kdysi patřili, žili jsme sklonům svého těla, dali jsme se vést svými sobeckými zájmy a tím jsme nutně propadli Božímu soudu, tak jako ostatní. Ale Bůh, bohatý v milosrdenství, z velké lásky, když nás zamiloval, probudil nás k životu spolu s Kristem, když jsme byli mrtví pro své hříchy, milostí jste spaseni. Spolu s ním nás přísil a spolu s ním uvedl na nebeský trůn v Kristu Ježíši. Aby se nadcházejícím věkům prokázalo, jak nesmírné bohatství milosti je v jeho dobrotě k nám v Kristu Ježíši. Milostí tedy jste spaseni skrze víru. Spasení není z vás, je to Boží dar. Není z vašich skutků, takže se nikdo nemůže chlubit. Jsme přece jeho dílo, v Kristu Ježíši stvoření k tomu, abychom konali dobré skutky, které nám Bůh připravil. Pamatujte proto vy, kteří jste svým původem pohané a kterým ti, kdo jsou obřezaní na těle a lidskou rukou,
Říkají neokřesťané, že jste v té době opravdu byli bez Krista, odloučení od společenství Izraele, bez účasti na smlouvách Božího zaslíbení, bez naděje a bez Boha na světě. Ale v Kristu Ježíši jste se nyní vy, kdy si vzdáleni, stali blízkými pro Kristovu prolitou krev. V něm je náš pokoj. On dvojí spojil v jedno, když zbořil zeď, která rozděluje a působí svár. Svou obětí odstranil zákon ustanovení a předpisů. Aby z těch dvou, z Žida i Pohana, stvořil jednoho nového člověka a tak nastolil pokoj. Oba dva usmířil s Bohem v jednom těle na kříži, usmrtil jejich nepřátelství. Přišel a zvěstoval pokoj. Pokoj vám, kteří jste daleci, i těm, kteří jsou blízci. A tak nech smíme obojí, Židé i Pohané, v jednotě ducha stanout před Otcem. Nejsme ještě cizinci a přistěhovalci. Máme právo Božího lidu a patříme k Boží rodině. Jste stavbou, jejichž základem jsou apoštolové a proroci a úhelným kamenem sám Kristus Ježíš. V něm je celá stavba pevně spojena a roste v chrám posvěcený v Pánu. V něm jste i vy společně budování v duchovní příbytek Boží. Tak to píše apoštol Pavel do Efesu. A jsou tam mnohé odpovědi na to, kdo jsem. A já budu pokračovat. Bůh tě stvořil ke svému obrazu. A to je základ vůbec pro další odpovědi a smysl života. Ale vidíme, jak i v tomto se snaží ten zlý spochybnit, že tě Bůh stvořil. Takže chci tě ujistit, jsi Božím stvořením. Bůh tě stvořil. A když budeme číst tenhle ten verš, tak Bůh stvořil člověka, aby byl jeho obrazem. Stvořil ho, aby byl obrazem Božím, jako muže a ženu je stvořil. A taky tě chci ujistit, jsi muž nebo žena. A jsi Božím stvořený a máš svůj účel a svůj smysl. Ale vidíme, jak ten zlý se snaží různými cestami spochybnit tohleto základy. Že nejsi Božím stvořený. Vidíme, jak jsou falešná náboženství, jo, kde člověk je jenom takovou hříčkou v rukou božstev a těch bohů. Ať už to byli řečtí bohové, římští bohové a různé další východní náboženství, hinduismus, buddhismus a další. Jako vidíme, jak je to tam všechno falešné. Je vlastně člověk jenom nějakou figurkou a musí si naklánět přízeň, božstev a vlastně neví, čemu se o ně rozhodnou. A mnozí tomu uvěří. Taky vidíme, jak je třeba popírán vůbec Bůh jako v ateismu. Kdy jsme ho my sami zažili, já jsem v něm vyrůstal jako ateista. A potom je váš život náhodný. To znamená, náhodou jste se tu vyskytli a náhodou zase skončíte. Nemá to smysl. Vede to člověka jenom k tomu, tak prostě žij, tak si prostě nějak užívej, protože pak přijde náhoda a skončíš. Nebo je Bůh jenom nějakou, neosobní silu, nějakou energii, která o tebe nemá zájem. Je to prostě nějaká energie a ty musíš svojí snahou se proměňovat tak, abys mohl dosáhnout nějaké splynutí tady s touto energií. I to je falešné a nevede to člověka k tomu, aby jeho život měl smysl, někam kráčel, měl nějaký směr a byl naplňovaný. Takže důležité, abychom přijali a pochopili, jsi Božím stvořen a jsi stvořen Božímu obrazu. Jsme jako lidé v tom tvorstvu jediní, kdo byl stvořený Božímu obrazu. Tak je to napsáno. Co to znamená? To tomu budu mluvit za chvíličku. Je to víc než jenom nějaké žití. Nějaké přežívání. Další důležité, abys věděl, že jsi dítětem svých rodičů. Víte o tom, že jste děti svých rodičů? No, přichází doba, kdy to tak jasné nebude. Víte, protože díky medicíně, díky tomu, jak obrovsky postoupila, tak se teďka mohou narodit děti, které vůbec netuší, kdo jsou jejich rodiče. A mají velký problém vůbec najít svou identitu. Kdo vlastně jsem? Kdo jsou mý předkové? Kdo je můj táta? Kdo je moje máma? Tohle se projevuje třeba v těch vztazích a
a těch jednopohlavních vlastně vztazích. Nechci říct manželství, protože manželství je dáno jako muž a žena. Ale v těchto svazcích jednopohlavních, tak často dochází k tomu třeba zvlášť u těch mužů, kteří touží mít dítě, takže to dítě se musí narodit u ženy, která je jenom jakoby tou, která porodí, ale přitom je třeba do ní vloženo oplozené vajíčko jiné ženy a jednoho z těch mužů třeba. A když to dítě potom narodí do takovéhle rodiny, tak má velký zmatek v tom, kdo vlastně je. Kdo je jeho otec, kdo je jeho matka, kam patří. A toto my všechno potřebujeme vědět. Je to vlastně součást naší identity. A Bůh dal všemu svůj řád, takže se narodil svým rodičům do své rodiny. A jako člověk k božímu obrazu, tak prožíváš svůj život ve čtyřech oblastech svého života. Čtyři oblasti jsou. V Tesalonickém 5.23 se toho Pavel dotýká, kdy říká: Sám Bůh pokoje nech vás celé posvětí a zachová vašeho ducha, duši i tělo bez úrazu a poskvrní do příchodu našeho Pána Ježíše Krista. Takže apoštol Pavel tady rozlišuje tři oblasti, to znamená, které tvoří naši identitu. Je to náš duch, je to duše a je to tělo. A ten čtvrtý je vlastně ta oblast sociální, to znamená, že my se nacházíme v nějakém společenství. Tak já se teď dotknu těch čtyř oblastí. Takže ta první oblast, duchovní, tak jsme byli stvořeni. Ty jsi byl stvořen ve vztahu nebo se vztahem k Bohu a s touhou po boží blízkosti. Každý člověk tohle to má ve svém vnitru. Tak jsme byli stvořeni. A vidíte sami, jak lidé často hledají to společenství toho nadpřirozeného, toho, koho chtějí mít v tom stavu. A pokud neznají pravého Boha, pokud neznají Hospodina, tak se vlastně obracejí k falešným věcem. Ale je to v našem vnitru, tak jsme byli stvořeni. Co se týká oblasti duše, tak jsi stvořen z vůli se rozhodovat, jsi schopen tvořit, což si myslím, že je jedna z těch věcí, kdy jsme tím obrazem Boží, protože my jako lidé dokážeme vytvářet a tvořit věci. Víte, zvířata tohle to nedokážou. Nad některýma věcma v přírodě žasu. Třeba Kája nám nedávno ukazoval bobří hráz. Myslíte si, že malý bobří chodí do nějaké školy, kde se učí stavět hráz? Baťka kýve, že ano. Baťko, nechodí. Představte si, že dokonce i bobr, který ztratí své rodiče za mala, tak jak vyroste, tak v sobě má ty instinkty k tomu, aby kácel stromy, aby vytvářel nějak tu bobří hráz. Jsou to instinkty, které jsou dané těm zvířatům. Ale zvířata, sami vidíte někdy úžasné věci, co zvířata dokáží vytvořit. Třeba termitiště. Jo, je to vlastně obrovské město termitů, které má skvěle vypracovanou vzduchotechniku. Jo, to znamená, že oni tam dokážou žít, dokážou tam dýchat, dokážou tam dokonce pěstovat, třeba mají svoje plantáže, tak tam i pěstují jako pro sebe jídlo. Ale to není v tom, že by tam dala škola, tam se to učili projektovat, to mraveniště. Ne, jim to dané naším stvořitelem a oni to dělají a konají, tyhle ty věci. Ale my jako lidé, podívejte, co jsme schopni vytvořit. Z něčeho, to znamená různé materiály používáme a tvoříme věci. A také, co se týká duševní oblasti, tak prožíváš situace s určitými pocity. Protože jsme byli stvořeni k tomu, abychom milovali, abychom byli milováni. Proto jsou důležité citové potřeby nás lidí, být milován a milovat. To je v každém člověku. Pokud ten člověk to nemá, tak strádá. Také prožíváme smutek, prožíváme radost,
zoufalství a různé tyhle ty pocity. To je součást naší identity. Toto všechno nám Bůh dal a když učinil člověka, tak řekl, je to dobré. Na počátku to bylo skutečně dobré. Dostáváme se k oblasti tělesné. A pro život na této zemi nás Bůh stvořil s tělem, které je přizpůsobeno pozemským podmínkám a je stvořeno úplně skvěle. Skvěle funguje. Je to zázrak. Je to skutečně zázrak. Pokud jste někdy viděli nějaký dokument o těle, jak funguje, to je zázrak. Jenom obyčejná termoregulace. Víte, co to je termoregulace? To je to, že náš organismus má schopnost udržovat stálou teplotu. A to je něco skvělé, protože kdybychom byli jako plazi, kteří to nemají, tak bychom museli se vyplazit na sluníčko, abychom se zahřáli a mohli mít pohyb. A zase bychom museli zalézt někde do stínu, abychom se ochladili, abychom na tom sluníčku se nepřehřáli. Ale samozřejmě můžeme se přehřát na sluníčku, že jo? Pokud jsme tam dlouho, můžeme se přehřát v sauně, pokud tam zůstaneme přes noc. Ale jinak funguje skvěle naše tělo, se vším všude. A co se týká mozku, tak to je něco, co lidé nejsou schopni ještě stále pochopit. I když se do něj mohou podívat, když ho můžou jakoby je rozpítvat na kousíčky, nedokážou pochopit, jak vlastně jako člověk funguje. Protože Bůh to stvořil a Bůh to dával a udělal to proto, aby jsme tady na této zemi mohli žít. A dotýkám se teďka čtvrté oblasti, které jsme stvořeni, a to je ta sociální. Takže Bůh tě stvořil jako součást lidského společenství. Samozřejmě to první společenství, které prožíváš, je rodina. To jsou ti nejbližší. Pak je ta komunita, v které žiješ. A pak je to taky národ. A tahle ta společenství nás formují. Někdy kladně, jindy záporně. Takže ty jako člověk, tvoji identitu tvoří tyto čtyři oblasti, duchovní, duševní, tělesná, sociální. A v nich prožíváš život. Jak už jsem řekl, Bůh, když tvořil člověka, řekl, je to dobré, je to skvělé, když k tomu přibyla žena. Takže Bůh stvořil něco, co bylo úžasného, skvělého, ale přišel ten pád člověka v zahradě Eden a díky tomu se rodíme s hříšnou přirozeností. A rodíme se do světa, který směřuje do záhuby. Takže to nádherné, co Bůh všechno stvořil, včetně nás, tak je poznamenáno hříchem. Je poznamenáno tímhletím pádem. A teď budeme čerpat z toho úseku Efeským, z těch prvních tří veršů. Vy jste byli mrtví pro své viny a hříchy. V nich jste dříve žili podle běhu tohoto světa, poslušně vládce nadzemských mocí, ducha působícího dosud v těch, kteří vzdorují Bohu. I my všichni jsme k ním kdysi patřili. Žili jsme sklonům svého těla, dali jsme se vést svými sobeckými zájmy a tím jsme nutně propadli Božímu soudu tak jako ostatní. Takže my jsme zemřeli v té duchovní oblasti, jsme zemřeli Boží blízkosti a životu věčnému. Tak jak řekl Bůh Adamovi a Evě, pokud byste jedli tady tohleto ovoce, zemřete. A týká se to hlavně té smrti, kdy je to napsáno, my jsme mrtví pro své hříchy, pro své viny. Takže každý z nás je, kterou se rodí s hříšnou přirozeností, která vede k hříchu samotnému a ke smrti. Jako děti víme z písma, že děti jsou svaté. I když se narodili v hříšné přirozenosti, kterou máme, tak nespáchali hřích. Ale jakmile dítě začne hřích dělat a uvědomovat si, tak se vlastně dostává do otroctví hříchů, mocností a propadá odsouzení. A tak všichni jsme. Takže v našich životech začal vládnout hřích, jak čteme, jsme sobečtí, pyšní a zlí. A všechny lidské snahy na ponávrat k Bohu jsou předem souzeny k nezdaru, protože máme hříšnou přirozenost. A tento zničující pád se projevuje ve všech čtyřech oblastech, které jsem teďka jmenoval. A to je důležité taky vědět,
že my jako lidé, i když jsme byli skvěle stvoření, tak jsme porušeni hříchem a pádem člověka. A my to prožíváme na vlastní kůži. V té oblasti duchovní jsme vzdálení Bohu. Oblasti duševní rozhodujeme se, i když víme, co je správné, tak kolikrát jsme se rozhodli špatně. Ze sobectví, ze strachu, z touhy po penězích, po vlastním prospěchu. Tohle to nás poznamená. V oblasti těla stárneme a jsme nemocní. To nás zasahuje. To znamená, že ten pád a hřích člověka zasáhl i naše tělo. Chtěl jsem se zeptat, jestli je zde někdo zdravý. Taky jsem si myslel o mládí, jak jsem zdravý, ale všechno vás dostihne časem. Oblast sociální. I oblast sociální je zasažena v našich životech tímhletím pádem. Už v rodině. Často jsou rodiny, které jsou zničené a rozbité hříchem. A vztahy. Často je tam násilí, alkoholismus, drogy. Takže pokud vyrůstáte v takovéhle rodině, tak vás to hodně poznamená. A zase komunita, národ a podobně, tohle to všechno nás formuje a všechno je poznamenané hříchem a tím vším. A my se stáváme těmi otroky. Ale tím to nekončí samozřejmě. To by bylo smutné s námi lidmi. To, co je další součástí tak naší identity, že si nové stvoření v Ježíši Kristu. Každý z vás, kdo přijal oběť Ježíše Krista, tak máte novou identitu. Jste nové stvoření. A ano, teď by mělo zaznít haleluja. Já to tu mám teda až na konci, haleluja. Ale díky Ferovi. Protože náš milující stvořitel se rozhodl k nápravě. Protože on miluje své stvoření. Ten skutečný Bůh, který není jenom nějakým falešným božstvem, které si žije s lidskými hříchy a občas někoho obšťastní z lidí, tak jak to čteme v těch řeckých bájích, ale my máme stvořitele, který miluje své stvoření, který miluje tebe konkrétně, tebe takový, jaký jsi. Víš, že jsi porušený, víš, že jsi zasažený hříchem, ale on tě miluje. A rozhodl se to napravit. A rozhodl se to napravit takovým způsobem, že sám sebe vydal, aby zaplatil, aby mohl usmrtit to staré hříšné a mohl vstát nové. A čteme od 13. verše v té druhé kapitole Efeským. Ale v Kristu Ježíši jste se nyní vy si vzdálení, stali blízkými pro Kristovu prolitou krev. V něm je náš pokoj. On dvojí spojil v jedno, když zbořil zeď, která rozděluje působí svár. Svou obětí odstranil základ ustanovení a předpisů, aby z těch dvou z Žida i Bohana stvořil jednoho nového člověka a tak nastvořil pokoj. Takže z jeho velké lásky ke svému stvoření se zrodilo dílo záchrany v oběti Ježíše Krista. Skrze obět Ježíše Krista se můžeme znovu narodit. Jako nové stvoření se srdcem vysvobozeným z otroctví hříchu. Se svobodnou vůlí následovat Krista až na věčnost. Tady mám to. Haleluja. Ty pouta, to zajetí, které se týkalo jak naší mysli, našeho srdce, našeho rozhodování, tak najednou je v Kristu zlomeno a my se můžeme znovu narodit. Tak jako se ptal Nikodém, jak se můžu narodit? Já jsem bídný a nemůžu znovu vejít do své matky a narodit se znovu a být jiným člověkem. Nemůžu změnit svoji identitu, jako jsem. Přesně tak, nikdo z nás nezmění svoji identitu. Jsme takový, jací jsme. Ale přichází zvláštní dílo, to Kristovo dílo, kde my získáváme novou identitu. Už nejsme odsouzenci, už nejsme v prokletí, ale najednou se stáváme novým stvořením. V Ježíši Kristu, protože my se zosobňujeme s jeho smrtí na kříži.
A my se také zosobňujeme z jeho zmrtvých vstání jako nové stvoření. Je to něco, co nás vysvobodí právě z těch pout, z toho otroctví, ať už toho zlého, nebo vlastní hříšné přirozenosti. My nemusíme poslouchat to zlé, protože v nás je nový život, v Duchu svatém. Ale pozor, hříšná přirozenost nezmizela. Moje tělo nezmizelo. Nemám to oslavené tělo, ale jednou to přijde. Ale teď žiju v tomto těle, které je porušené a nesu sebou to porušení. Mám svoji hříšnou přirozenost, která tu stále je se mnou, ale já už nejsem otrokem a už ji nemusím poslouchat. Já jsem teďka nové stvoření v Kristu, s tou svobodnou vůli se rozhodnout pro něj, pro jeho cesty, pro jeho vůli. A to je něco úžasné. Protože nejsem odsouzený dělat ty zlé věci. Já mohu dělat nové věci. A za to bych přál, aby mohl prožít každý. A pokud si na tomto místě a ještě si to neprožil ve svém životě, tak to udělej. Přijď ke Kristu a řekni Ježíši, já tě potřebuji. Já potřebuji znovu narodit. Protože mě ovládá moje hříšná přirozenost, hřích. Já jsem zajatce. Já potřebuji svobodu, jinak zajím. A Kristus přijde a udělá to ve tvé vnitro. Promění tvoje srdce. Promění tvoji mysl. A možná, že ses nechal i oklamat tím zlým a už jako znovu zrozené boží dítě spodlehl nějakému klamu, nějakému bludu. Víte, mnoho lidí podlehlo tomu, že v Kristu něco ztratilo. Ježíši Kristu jsme nic neztratili. Naopak, jsme získali obrovskou svobodu. Víte, někdy slyším mladé lidi, když říkají, no a ty teď nesmíš kouřit, ty teď nesmíš pít, ty teď nesmíš si užívat světa. Jak moc se mýlí. Já jsem Bohu vděčný. Já jsem přestal kouřit v 21 letech, když jsem uvěřil. Trvalo to týden, kdy jsem mohl přestat. Jinak jsem na vojně kouřil krabičku cigaret denně. A já vím, že teď, v tomto věku, kdy mě Bůh nezachrání, možná někde umíral na rakovinu plic nebo a něco takového. Můj život by byl rozbitý, protože měl jsem asi blízko, v mé době asi bylo takové jednoduché řešení k alkoholu. Jo, únik z problémů, na které nestačí k alkoholu. Dneska je těch vymožeností víc. Ale nevím, jak by vypadal můj život. Ale vím jedno, že Bůh mě tady zachránil a já jsem teď tady. A to, co jsem a kým jsem, ta moje identita je v Ježíši Kristu, v něm. A můžeme se posunout? Kdo jsem teda? A jaký je smysl mého života? Takže já si můžu odpovědět podle toho, co jsme si říkali. Budu to dát sám za sebe, ale vy si odpovězte ve své mysli. Takže, já jsem člověk. Jsem muž. Jsem Boží stvoření. Byl jsem Bohem stvořen. Jsem poznamenaný hříchem, protože ten pád tam byl. Narodil jsem se s hříšnou přirozeností a s ním musím bojovat. Každý den se ozývá a chce zase ovládnout můj život. Ale jsem vysvobozen k novému životu obětí Ježíše Krista, Božího Syna. Jsem nové stvoření Ježíši Kristu a jsem stvořen k tomu, abych konal dobré skutky, které mi Bůh připravil. Tak jak čteme v 10. verši. Jsme přece jeho dílo v Kristu Ježíši stvoření k tomu, abychom konali dobré skutky, které nám Bůh připravil. Takže ty jsi stvořen k tomu, jsi nově stvořen k tomu, aby si konal dobré skutky, které ti Bůh připravil. Víš o tom? Je nutné se ptát, pane, co mám dělat? A tady to už dneska zaznělo. Co chceš, abych udělal? A Duch svatý je ten, který přichází nám na pomoc. Duch svatý nás uvádí do jeho věcí. Ale my musíme mít otevřenou mysl a otevřené srdce. Protože někdy to nechceme slyšet. Někdy je tu stále hříšná přirozenost, která se projevuje sobectvím, ješitností a dalšími věcmi. A to není všechno. Jsem Božím dítětem v Kristu Ježíši a mám svůj domov na věčnosti v nebi. Kam mě vede můj pán? Tak je zaslíbený v písni, že náš pán nás započal dílo a dovede je až do konce.
To znamená, že naše občanství, jak píše apoštol Pavel, není tady na této zemi. Tahle ta země jde do zájmu. Jde do zákupu. Ale my máme občanství v nebesích. A my nevíme, kdy si nás Pán povolá, ale víme, že půjdeme k němu. A na to místo se já těším. Tam mě přestanou volet kolega. Tamhle. Skončí zárutek, tam skončí všechno to, co tě trápí, to, co tě bolí. A tam už to nebude. Tam bude láska, radost a pokoj. Takové, jaké si nedovedem představit. Možná jsme ho někdy prožili, když se Bůh dotkal, když přišel na přirození a my jsme prožili něco úžasného. Já vím, že mnozí z vás to prožili ve svém životě. To by nás čeká na pořád. Tam už nebudou všechny tyhle ty pozemské věci, které nás často strhávají zpět a my musíme znovu stávat, znovu přicházet k Bohu a říct, Bože, odpust, já jsem zase jsem klesl ve své slabosti, ve své hříšnosti, odpust mi, očisti mě a veď mě dál. Nejste již tedy cizinci a přistěhovalci, máte právo Božího lidu a patříte k Boží rodině. Jste stavbou, jejíž základem jsou apoštolové a proroci a úhelným kamenem sám Kristus Ježíš. V něm je celá stavba pevně spojena a roste v chrám, posvěcený v Pánu. V něm jste i vy společně budováni v duchovní příbytek Boží. My jsme skutečně Boží dílo, my jsme Boží stavba. Pokud jsme mu svůj život vydali, jsme v jeho rukou. A pokud mu budeme naslouchat, pokud mu budeme i poslušní, tak náš život bude mít velký smysl. A bude pro mnohé bude požehnání k záchraně. Protože mnozí kolem nás toto nepoznají a potřebují zachránit. Aby poznali svou skutečnou identitu a nebyli v těch lžích a klamech toho zlého a tohoto světa. Já jsem skončil. Chtěl bych se modlit spolu s vámi, protože každý z vás má tu obrovskou milost, že teď můžete promluvovat Bohu. Protože Duch Svatý je přítomný na tomto místě. On dokonce vidí teď do tvé mysli, když si nic nevyslovil. On ví, co tam je. A my teď můžeme společně postat a poděkovat mu za to, co vykonal a svěřit mu svůj život. A stát v té identitě nové, kterou mě máme. Prosím, postaňme. Náš nebesí, Hospodine, my ti děkujeme, chválíme tě a velebíme za to, že jsi nás stvořil jako lidstvo, Pane. Děkuju, že jsi stvořil mě jako člověka. Pane, já ti děkuju za to, že jsme se mohli znovu narodit v oběti Ježíše Krista. Znovu narodit v tobě samotném, Pane, protože jsme šli do záhuby, ale ty jsi nás zachránil. Já ti děkuju za to, že můžeme stát, Pane, jako Boží lid, že můžeme stát jako Boží děti, Pane, před tebou, Otče svatý, před tebou, Ježíši Kriste, náš Pane, před tebou, Duchu svatý, který jsi tady přítomný. Naše životy patří do tvých rukou, naše životy patří tobě, Pane. Nevíme, kdy skončí, ale víme, že půjdeme na místo, které očekáváme, Pane. Na místo, kde budeš ty, kde bude láska, radost, pokoj, kde už nebude nemoc, kde už nebude bolest, kde nebude nářek, kde nebude závist, kde nebude hřích, Pane. Kde budeš ty a spolu s námi, Pane, a láska tvá. Děkujeme ti za to, chválíme tě, Pane, jako tvůj Boží lid, Pane. Jako zbor tady v Břeclavi, jako součást tvého těla, Pane. Sláva patří tobě až na věky. Amen. Amen.